Předtím, než si řekneme, jak klik správně provádět a jak ho stížit tak, aby z něho mohl těžit dlouhodobě, ti ukážu, jak správně vybrat variantu kliku, která je vhodná konkrétně pro tebe. Aby ses mohl zlepšovat dlouhodobě, vol takovou variantu, která ti nebude způsobovat zdravotní problémy a zároveň na ní budeš moc efektivně aplikovat progresivní přetížení. Zdravotní problémy se samozřejmě nemusí týkat každého. Vše záleží na tvé genetice, míře tréninkového stimulu, kvalitě provedení a době, po kterou cvik provádíš.